Toníku, nekříč, pan velitel, přeci tady, no. A pan velitel, ten pan velitel, tam pan velitel je vůj, no. Podívej se, Toníku, měj rozum, přece třeba pan velitel za to nemůže. A kdo by za to mohl? Císař pán! Frantík, Procházka, tak je vůj, no? Ale ne, pánové, umyslí toho sklenáře Procházku. Toník. Nepak, já jeho sklenáře. Myslíš? Mocnáře, císař pán je vůj. A je to. Toníku, jdi se omluvit, prosím tě, teď tě obě sejdi. Myslíš? Ačík, běž. No. Jemu se omluvit? Běž. No, já bych to nedělal, ale když to chceš, prosím. Jdi. Tak. Pane veliteli, poslušně hlásím, že se naše společnost přenáhlila a že jsme tam řekli, že císař pán je vůl. My to odvoláváme a prohlašujeme svorně, že císař pán není vůl, že je korunovaný. Buď, tak, tady je to.